Lidé, kteří při chůzi používají hůlku nebo třeba berle, najdou v magistrátních budovách novinku, která je velmi užitečnou maličkostí. Jde o místo, kde mohou bezpečně svoji oporu odložit. Držáky na hole je to takové praktické, jednoduché řešení pro osoby s menší pohyblivostí. Město Plzeň nechalo nainstalovat 120 těchto držáků, je to v párech na 60 místech. Většinou je to na sociálních zařízeních, na toaletách a v čekárnách na městských úřadech. Naše město je vůbec první, kde se tento nápad ujal a Plzeň tak chce jít příkladem. Třeba i takovým institucím, jako jsou nemocnice, pošta nebo čekárny na nádraží. Prvotní nápad byl z našeho odboru sociálních služeb pod vedením Lukáše Mařana, který vlastně tento nápad nějakým způsobem zrealizoval. Město Plzeň vlastně patří mezi první samosprávy, které vlastně se těmito tématy zabývají a tyto opatření zavádějí, takže určitě budeme chtít jít příkladem.